Ahoj, vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry Ryzen, tak vás tu všechny vítám, piráty a pirátky, tak jo. V minulém díle jsme skončili tak, že jsme opluli s mou novou krásnou lodičkou z toho proklatého ostrova za dalším dobrodružstvím. Možná se ptáte, proč jsem tu přistál tady? Ano, odpovím vám hned, protože si jdu vycvičit opičku, ano, která pro mě bude krást, podvádět, znáte to, švindlovat při kartách. Tak, tak. Tady, tento pirátský fešák, na piráta až moc hezký. Trošku bych mu spravil fasádu, nás naučí, jak požadou pičku. Any goods I can take a look at? A, počkat, já nechci na věci. Ukažím pár triků. Kročit opice, jo, za 1000. Monkey taming. Monkey! You can show me that, right? No need, mate. I can sell you monkeys that are trained already. I've taught them how to gather items, open doors and pull levers. I'll teach you the commands they respond to. That should be all you need to know. That's it. All that gold for a couple of commands? Dobře, možná ti budu dělat jednu opice zdarma. Podám ti nového. Then if you lose him, I can sell you a new one. A máme opičku, juhuu. Tak jo. Špinavé treky nechci, dáme zpět a konec, ano. Ano, máme opičku, dáme tady inventář, dáme předměty, opička. A vidíte, a máme malou opičku. Ta kradé věci. Koukejte se. Vidíte, jak se za ní otáčí. Ale půjde za ní. Aj, aj, where do you come from? Tak přijdu také ke mně, hop, a vopička je u mě. Tak dám pochodně, vopičku dám na šesku. Ha! A teď vám ukážu, co vopička všechno svede. Dám nějaké vasová věž, jadžiku pirá, ne. Nějaké. Jo, už vím, tady. Ano. Rychle budeme cestovat vlakem, zapomněl jsem si vzít ty s sebou nějaké své přátelé a to nevadí. Vám teď ukážu, jak se dá vopička skvěle použít. Jdu dobře, pořád nahoru. Připravím si svoji zbraň. Co kdyby náhodou na mě něco vyskočilo zlého, ošklivého a chtěl mi to pokousat. Tak mám mušketu připravenou, bajonet nasazen. Doufám, že jdu dobře. Ne, jdu blbě. Tak, pušku na záda. Já vlastně jdu tokem, jestli si to dobře pamatujete, tak nahoře jeskyně, kdy na mě vyskočil takový vošklivý a ještě jedno slovo vošklivý a bude to zvošklivý bavou, který docela myslím za 200 slávy, když jsme ho zabili z pety a myslím, že tam se dá opička použít, nejsem si úplně 100% jistý, jestli jsem se náhodou mýlil, tak se omlouvám, ale doufám, že se tato mýlka nenastane. A já bych vám chtěl ukázat, co opička co dokáže ukrást a jak je zapotřebí. Tak tady máme šesku, takhle, hop, a opička běží. Hop. I opička skáče, to je velice pěkné. A teď zjistím, že ta opička tady nemá co dělat. A ne, tady vidíte? Opička. Aha, ty krysy a opička. Tady mám nějakou páku. Prozkoumám celé katakomby a uvidím, jestli to má vůbec cenu. A nemá, vidíte? Nějaký super obr. Talíř. Všechno si to opička všechno ukradne. Hop. Soška, ano, nefrit, co to je za obrach, ty kráso, to je super mutant tohle, hochu, ty kráso, tebe by nechtěla stará ani Blašková, jak na tebe koukám na ksicht. Tak jo, zlatý nugget a papá, tak já běžím. Stálo mi to 1000 a ta právě tato opička mi to jedním lupem vrátila s přehledem vše.
Tak investice je velice dobrá, tak jo. Tak já běžím u pičku. Jihu, hop. A je strašně roztomilá. Tak, tak jen ke mně. Já. Zlatý talíř, 4 nugety, modla, 2 krásočka opice obdrženo, 3 nefritové obdrženo. Já to zkusím tak uložit si to tady. Dáme pokus někde. Kde je pokus? Pokus. Aligátor. Já jsem slepej, jde pokus, to je jedno. Tak. Hej, tady uložím. Pokus a zkusím toho borce zastřelit, jestli bude vůbec zničit. Ale o tom silně pochybuji, když to zkusit můžu, bude legrace aspoň. A pak se vrátím okamžitě na svůj loď a vypluju stříc dalšímu dobrodružství a bych tady se zbytečně dlouho nezasek. Hop, páka. Juhu, opička je šikovná. Otevřela mi to. Dostaneš pomlsek, dostaneš banán. Já. Tak jo, dáme uložit. Pokus, ano. Mrtvá krysa a mrtvá krysa. Strážce. Jo jo, dá se zranit. Hej. Hej. Táník ode mě, ty habáne, jeden přerostla, kukuři, co jsi žrál, brambory z ovce, brambory a šrot, že jsi tak vyrostl. Ty krása. Ale blbej, až to bolí. Řveš. A už má jenom půlku života. Já přidám do kroku pro jistotu. Strážce, wow, trefil jsem ho na takovou dálku. Wow. Hop. Wow, má se mi dotkl. Wow. Je, ne, ústup, ústup. Připravte se. Wow. A, vystřelil jsem úplně blbě bambitkou. Ty jsi ale blbec. Pál! Hop, už 4-4 hodem, krok, rum, cokoliv, dožil. Haha, 220 slávy, padl k mrtev k mým nohám. Tato obluda hnusná, která by neměla spatřit světlo světa. Kej v obrovské, no ten určitě si vybavím. Pravá ruka. Asi ne, tak dám předměty, dám kořit, počkat. Předměty, kuři znám, nebo vše. Jde nějaký ten kej. Počkat. Zlojský prstem, jo, ten si nechám, nebož výřečno, špinavé triky, zlodějna, no. No, zlodějna, prstem. Kej. Tohle jsem sebral mrtvému strážci, no. Vypadá jako chodící mrtvá, no pojď. Koukejte se na ten ksich tady, koukejte se na to. Koukejte se na to. Ještě jednou ránu pro jistotu z milosti. No, ještě další, aby nestal. Tak jo, hotovo. Tak dáme tady. Tak asi je všechno, myslím, že tady ještě je tady, ale tady jsem nenarazil na nic zajímavého. Tak, pirátské doupě. Já se napiju. Jenom čistá voda, škoda, že to nebylo rum. A to je jedno, bylo by to. No, to je jedno. Rum. Ke hře pirátské tematika, skvěle. Mozo, nejříkneš tak, už zabil Kraken. To je pravda, byla to Mara. Nemůžu tomu věřit. Já taky ne. Pak to dobře jen dostali. No, asi ne. Dokáže, že jste mi neřekl, kdo má to ukryl. Řekl, ale proč bych tě měl pozradit. Upřímný obličej, hahaha! Až do hrobu. Když mi to neřekne Maru, nikdo nezastaví. Dobře. To je žádný problém, ne? Jo, docela legrační příběh. Tak vypravěj legrační příběh.
kostel v prvotřídně. Jsou mezi chrálem vzduchu a dnem oceánem. Kráci pokladu. What? Přesně tak, karavina. Mental, that's what I said. But still be it said, that's the one place Garcia would never think to look. Chytré, ten poklad. A ten poklad najdem. Beach me. To nemám ponětí. But what I hear is got... A chamtivý kapitán, díky za pokec. Já jsem říkal, že si, když tady člověk pokecá. Hank, jak se vede? Co chceš? Nic nechci. Largo. Za rodinu. Co mi můžeš? Jo, za rozhodně. A, mistr ještě nejsem. Konec. Já kouknu jen tak. Postava. Když dám, tak dobrá, dám na sedmičku. A talenty. Zlodina 61, teda když jste viděli, že tam mají truhly a klidně 75, 95, tak co tam musí být v nich ukryto? Já kouknu nahoru. Opatrně. Mám určitě vytáhnout zbraně. Zamčino 90, vidíte, co tam musí být jako za to? A jo, vypadávám. 90, wow. To musí být skvělé, tak já vyplouvám. Juhu, teď jsem se zbomu zabil, to nevá. Vezmu si proviant. Krev se doplní a vyrážím se svou novou lodí na další dobrodružství za dalším. Ovou. Zkasat kosatky, zvednout kotvu a vyplouváme! Ne, tak ne. Jsem se do toho moc žil, co Pety? Jde věc, ano. Tady si říká, že jsi kdybychom byl Harlock. Harlock? Ten kuchař ve slučné tvrzi. Dělal kuchař na lodím otcem. Musí to být on? Nic neřekl? Neviděl jsem, že to je docela malo zpráce, viděl jsem? Tady docela malo zpráce. Mohlo hodit. Harlock stole my father. To neposlič. Děkuji příš pokladu. Má jeden list. What's it tam píše. Já léka, myslím, že to zpráce. Pak to tam nachystal. Nevím, třeba na to přijdeš. Už je mi to jasné, když jde do tuhle, je na řad, je řada na mě. You wanted to help me. If you don't think you're up to the task. All right, all right. Let me. Jak se nestěká, Pety. Harlock won't have got far with. Nedostane. But my father will have left me. And I just figured out where. I stole this key. I didn't know what to do with it. Josh. Got a better idea. Have. Pojď se mnou, najde. Je na čase nabrat nový kurz. Aye, aye, Captain. To se mi líbí, jak mi říká pane kapitáne Caldera. Ne, ne, Calderu vůbec ne. Domov všech pirátů jižních moří. Ho, ho. Tak Antigua čeká nás, pánové dámy. A zdraví. Ah. Tak odplouváme. Z těchto proklatých končin, ty už pro nás nic není. A jasně, že to chci přeskočit tuhle video ukázku. Ukládejte často a nahrávejte častěji. A ta pirátská vlajka, jak se kejkmitá v tom, to je hezké, jestli to vidíte na té druhé lodi. A připlouváme. Piráti ho ho ho, piráti ho ho ho, ho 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 ho. Rum teče proudy, ho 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 ho. Pety, pojď se mnou. Antigua, the pirates. You're no pirate until you've been here. Nejsi pirát, musíš přežít. Přijá společně, ne? Já jsem si mi bude stačit akorát páska přes oko. To je dobrý. Now we tak can get that dát wreck waiting to happen fixed up. What's wrong with my ship? Tak tak. Have you seen your ship? Neviděl? No food, ano, žádné pití, no žádné prostředky. Má maličkosti. Jako, takže jsem tady v podstatě jako jako poslíček, že jo? So I'm here as an errand boy, am I? Errand boy, tak ještě si nemáš.
Teď jsi kapitán. And no real captain would admit to being in charge of a ship in that state. So what exactly do we need? Water, food, cannons, gunpowder? To je všechno? Možná hezčí hadry? Pojď se mnou. Díky. Petty se přidá do naší skupiny. Pojď holka zlatá. Máme tady ostrostřelce, kuchaře, který bude dělat za chvilku blafy. A do nás uvítací výbor určitě. To je tvoje loď? Ne, jenom jsem si ji půjčil. No, I'm just borrowing it. I'll bring it back when I'm done. Really? No. No. Ukradni, vole. Okay. I'm storehouse master around here. Hezky. You know me, I'm shipping. Cool, you really captain. What's up, Vicky? Wish I could be to byl jako ty. Jako... A jaké lodní vybavení máš? You name it. Máš, co bylo padnout. Sudy se s prachem. Wood, dřevo, nails, hlebíky. To se hodí. Bedy s nářadím. Všechno. To rád slyším. Takže nejprve budu potřebovat soudy s prachem. Right, first I need powder kegs. Sorry, kam to nepůjde. Now's not a good time. Not... Já si legraci, nejdřív mě všechny zvozí a pak... Admiral rozkazy. Jo, zakázáno. No one's allowed to supply anything that might find it. Cože admirál, podivný titul pro piráta. Předečím ten titul udělal sám o sobě. A slyším, musí udržit to na no, tak je to pár s prachem. Promiň, nejde to. The fire the admiral's orders. No way. I do that. Be using me for a saber practice. Do switching terch. Jsem to svít zastrašování. Maybe not. No, ale mám zastrašování, jo. To je hezký. Tak patří asi... Tadle. Přesně tak. Do mě a musí admirála. Tak to je konec. Tak se tam asi brzy vydáme. A budeme chtít po něm další artefakt. Který nás posune blíž k zabití Mary. Co to je zák? Go on in, pal. Dneska není moc. Moc teplošila se, paní zimu, to musí otočit. Tak se končí můj úči. Ale ne, spoly nejsou konec můj přednost. Můžeš sledovat, kámo. S tím počítám 150. Kdyby dnes byla noc teplu, tak zrovna... obdělával něčí řeč. Tak by zrovna obdělával něčí řeč. Tak by zrovna obdělával něčí řeč. Obdělával něčí řeč. Hej, do I look like the kind of guy you want to mess with? Tých chlapekoty dělají tu piráti velké problémy. Pissed up once again. Ty nachcený ano. Po práci vyhazil lidi, vyhazil na nervy. To je jediný důvod, kdy vyhazuješ. V podstatě. A co ti lezou na nervy? A co ti lezou na nervy? Nejvíc. Šmejí pokladící ty moje otázky. Například. Například. Je. Takový ošklivý často? Takový ošklivý často? Ještě nebudu to dostaneš do zubu. Vlastně chceš. Ještě jedna blbá otázka a co? A to víš, a to víš jistě? One more dumb question. Are you sure about that? Tady si to vydobit. Počkat konec. Hej, čtyřka. Ústup. Pál! Znovu nabít! Pál! Znovu nabít! Pál! Zbíjte je.
Ha, pěkně jsem mu narval pár kulí do řiti. Dobře, dobře. Dej jsem dneska si nějak na své kůži. Dej si na trochu limonády. Tak, to je uvítání na pirátské základně, jak má být, tak zdar. Ever heard of the Sunken Ones? Pirát. Supposed to be things made by that Helgana. What's that? Kde? Sunken Ones? No, you daft git, Sunken Ones. Ale spek, hej, nový kapitán. Zaret. Welcome to the Witch's Cauldron, the most notorious bar in all the Southern Seas. First drinks on the house. Nemůžet. What can I get ya? Co takem panáka whisky? To přijdeš nám, že máme grogu. My apologies, Captain. The town drunk pissed the last of the grog against the back wall yesterday. Tak co takhle pálenka whisky? Mosky, pane, whisky došlo. Just give me some rum. Budu tu lehký zrovna taky rozdát drahý. Vrst něco jiného. Pick something else, huh? Are you trying to make a fool of me? No, no. It's just that I've hardly been getting any overseas deliveries. Not since our monster trouble. I was hoping you'd ask for a beer. Like I say, on the house. To máš naučit podniku. Teď na noc, že ano? Můžeš mě naučit jo, než jen ty vtipy? Pojď, jak na noc dáme, viď? Levý, ještě vypadá. Možná. Time was the cauldron was a real místem, musím přiznat, že zákazník bude vydrží hodně při zemi. Tím krkem zkazuje a vůbec. Come on, Spence, don't get depressed. Snap out of it. As long as you don't start talking yourself, jsem se byl si v pohodě. Sorry? Sorry? Říkal jsi to. Did you say something? Odkud bereš svůj rum? Where do you get... Promise you won't. Řekneš. Slibuju. Takže pět mil od svých vrachta jeskyně. Kouzelná rumová fontána. Takový, když si strčíš do prdele. Normally, there aren't that many ships the same. Which is why he's doing it. Hang about. I'm tell you what. Bring me over that. Tam ti. 100 zlatých, sežni tu rum. Výborně, všechny vás vtip přijám já, určitě. Ty jsi docela vtipalák, že jo? To je docela dobrý vtipalák. Chceš nějaký poslechnout? Tak dobrá, řekni mi, jaký vtip jsem zvedal, nějaký pirátský. Dobře. Vede k ní do hospody a osud se ptá. Tak proč je oblačej? Když mi to zaseká. Tak do toho. Kolik ho ven vidí na moři pirát jedním okem? Dvě, jedno, tím zdravím přespoň skvůjí taky hovno. Chci další. Říkaj, okem? A v češtině to není vtipné. A v češtině to není vtipné. Tam to bylo asi jo, to z Německa ta hra, tak... A Ryzen se tvořilo z Němče, tak by to asi bylo určitě dobré. Konec. Where do they come from? Zberou. She captures our souls like you and me and changes. Henry. So, just got back from your first raid. Bet you couldn't wait to get danství. Vtipal, musíš to takhle říct s mečem v ryše? Sorry, mate. Did I miss all the yarns about you and your big pirate adventures? Say my captain, now there's a real always first into the action, always and generous too. Always. Sounds like someone's got a bit of. Zamiloval. Velký to. To musí být velký muž, výhrečnost 50. Sounds like quite a man. Jo, dobře, má dobrou výhrečnost. To bloody right he is. You call yourself a pirate captain all you want, but ano, can't wait to get back out there on the ocean. Plenty of rich pickings out there, just waiting for. Sounds good. Dobře. Což je dostat, má ten tvůj XP nějakou dobrou počist? Na to měl, ale měl se nás tací obětní nůž, to je ten speciální, Máš tuhle výdíku viděl? Víš, kde je ta dílka? Chtěl, že musíš jenom na hlavu.
Give up. This one's no help. To tam nic, ničemu. Nice try though. Dobrý pokus. Váží studíku viděl. Co je to potom? You're starting to do my. Go and annoy. Soudíko společného, aha, Alvarez, soudíko, vzal dohodu. Vezmu za zásu za přes, že dostane díku. Alvarez nechce věřit, že kapitán už nemá. A má? To myslím, že nemá, kapitán drží slovo. Pocitý pirát, skutečný rady task. Konec. She captures assholes like you and me and changes them. Tak víme, že ten Slivara, nebo jak se ten hajzl jmenuje, tak má tu díku, kterou hledáme, aby jsme Maru mohli tady trošku strestat, zničit, prostě zabít jí, rozsekat jí, rozmelcovat za to, co dělá kapitánem Stuberkovi a no prostě, že otravuje lidi a nemůže zalézt. Hele, zlatý je to. To je. Paty, ne? Konec. Zatítel, hop. Já hledám nějakou postel, ale tak to asi nenajdu tady nikde, nebo bych musel najít. Dveře, tak je otevřel. Jo, tady můžem. Potřebuji správný klíč, ale zlato. Are you having a fucking laugh? Ne. Ale truhla. Mám 61 z 20... 60. The pirate captains then. Tak mám 61. Počkat. Tak. Ne, počkat. Tak. Pak tak. Pak tak. Pak tak. Pak tak. A tak. Bedna odemčená, jsem zavědavý, co tam bude uvnitř. Starý meč, proviant, nefrit, no skvělé. To je prostě prd. Jabko. Proviant jsme získali. Svícen. Hele, holka tam spí a jí tady okrádáme, no, proč ne. Holka z přístaviště, no. Tak jo. Ale zlato, jedno... Tady někdo pustil zlaťáčky, tady máme sedačku. Tady se dostaneme teprve, až budeme mít správný klíč. A já bych si docela chtěl někde vyspat. Ha. Je půlnoc. Juhu. Hop, dolů. Zase jsem si ublížil. Pětka. Zatraceně někam si mám jít spát, jako. A je půlnoc. Jo, tak se kouknem tady, jak ty lampiony, ty jsou pěkně udělané. Přístaviště pirátů. Aký obchod, tam ještě nepůjdem. Pirát. Kouknem se, projdem se po písku tady, možná tady něco najdem. Ale píseční ďábel, je, zalez. Mety, bojuj! A je potom písečnem. To je nebezpečná procházka takhle po pláži. Aha. To má nějakého piráta. Truhlu tady máme. Jo. Tak mluvíš na, se mnou nebo co? Přesně tak. Got something special. Zájem. Tady, no, záleží na tom, co to je. Tak poslouchám. I've got just but you pay for it. Čekáš nějaký úplný idiot? Do I look that stupid to you? But how can I trust you? Call it a if I tell you and you don't want it, I'll be screwed if word gets out about this. Taky vlastně koupit něco, aniž by viděl, oč jde. You want me to buy something without knowing what it is? Víš, zase by mě pomohla. Okay, so I'll tell you. Tak to řekni. It's a key from the tavern. Belong. Get you into any of the rooms. And look here. Pokladu. All kosher.
No, vezmu si mapu za 200. Rozmutý a vezmu si i klíč. Zarostl okolo, chlapče. No, utratil jsem právě 500 zlatých, nebo 500 zlatých dublónů například, no, tak jdu se kouknout do hospody, nahoru odemknu ten pokoj a doufám, že za to to bude stát, jinak se vrátím a ustřelím tomu pánovi, pirátovi hlavu a to je jedno, řekl bych ještě něco, ale to bylo velice zprosté. Tak jsem zvědavý, co tam najdu. A hlavně tam je možná postel a mohl bych si tam i vyspat. Ej! Vyskoč na ty blbý schody. Pada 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 pada. Já jsem pirát kapitán ohni. Zák, ten byl docela vtipnej. Andy was the best of them all. Tak jo, uvidíme. Co tam najdem, jsem fakt zvědavý. Well, that's that, then. To je tady co? Tak jo, dveře. A klíč zapadl. What do you mean? Mušle. Zažloutá, to je nějaký deník. Tak si podíváme. Osud mi prostě nedělal žádného dítě, v soubě zůstal neporažen. Takže ukryl legendární sísob, do hrobu své otce a odejď do ústraní. Tak už jíme jde. Tak už víme, jde kopat, aby jsme našli legendární předmět. Tady máme postel, tady máme truhlu, kterou odemknem. Jako prd, vidíte, už jsem odemk. A nefritový prsten, rituál 10, no. Sebral jsem všechno. Tady půjdu spát do postele a vyspím se dopoledne. Jako pravý kapitán, tady nemá nic na starosti. Ale venku zase prší zatraceně, v zaklínači prší, když dělám let's play, ve hře prší, no já se z toho dostřelím normálně. Fokus. Tak jdem kopat, musím najít nějaký hřbitov někde, což bude asi těžší. A zase prší, já nenávidím, ale co to je nějaká miska, tak ne. Nic, nemůžu sebrat nic, škoda. Hej. Nějaký hřbitov tady. Nahoře bude ten kapitánský dům určitě, tam ještě nechci. Kam se vydávám? Tenhle ostrov, jak je velký, to ani nevím. Wow, to je docela velký. A tady nějaký hřbitůvek. Hrobkový kořen, co to vlastně dělá ten hrobkový? Si to kouknem. Hrobkový kořen. Wow, trvalý účinky, rituál smrt, no. Tak, sežerem. Já bych si žral i mrtvole vodko. Když je hlad, tak je hlad. Ta pistola vždycky tady špatně udělaná. Hop, vykopu. Jsem zvědavý, co vykopem za speciální předmět. To nevím, jestli bude tak půl hodiny, tak asi za chvilku bude půl hodiny, tak já za chvilku se s vámi rozloučím a příště uvidíme. Uf, jsem utáhnej, ha. A teď musím vytáhnout tu bednu, ješko i oči. Ale ty jo. Ej, rup. O, počkat, pojď sem. Úspěch úkolů, našel jsem hrobku. Ne hrobku, pardon, truhlu. Gibson a... Hej, poklad. Otevřu ho. A co tam bude? Wow. Odolnost vůči ostří, nelze prodat. Nikdo neví, kým vlastně byl, nikdo nebyl poražen. A knížská maska. Dlužník je velmi stará a cena. Wow, tak vezmeme všechno. Tak plus 10 neprůstřelnosti, to je úplně suprové. Hele, opička. No ale po opičce. Haha, jsem zlej ošklivý pirát. Hoho. Tak já se s vámi rozloučím, jestli se vám moje video nebo můj let's play líbil. Budu velice rád, tak mi dejte vědět, jestli jak se vám to líbilo. Napište mi svůj názor, dejte mi palec nahoru, já se to před vámi uložím a v dalším let's play začneme řešit další problémy a hledat díku. Podle mého názoru na tomto ostrově si ještě užijem zábavu, tak jo. Tak to je zatím všechno, tak nikdy neviděl, slyšenou. Ahoj, Xardes.